videa. A dneska si zahrajeme hru Gamedepticon a budeme pokračovat ve vyvíjení her. A musíme to udělat rychle, protože Furoš musí jít rychle domů. A... Protože já už jsem tady 3 hodiny. Takže... My jsme celé ty 3 hodiny prostě dělali intro. Budeme se vytvořit nějakou hru. Už jsme udělali 14 her. No tak ještě 5 uděláme a hotovo. Něco vybereme. A pro těch 20 je těch 4. Ne, dáme 5 her a hotovo. Nevím, třeba ty Piráti, ne? Piráti, co to bude? Pirátská adventura. Protože první česká hra byla Pirátská adventura, byla docela oblíbená. Co jsme tu... Dáme Gamelink. A dáme Engine 2. A bude to pro všechny. A pojmenujem to, jak třeba, pojmenuj to nějak. Ne! Žraločí zátoka, já nevím. Ostrov. Mluv na hlas. Jo? Jo. A prosím, nenadávejte, s tím intrem jsme se vážně snažili. Takže jestli budete nadávat, že je hodně dlouhé, tak já si vás najdu. Jo, a omlouváme se, že jsme dlouho nevydali nové video a doufám, že teďka dokonečně slyšet. Protože Fieldies byl nemocný a my jsme trolové a nemáme předpočené video, takže jsme nemohli natáčet ani dávat videa na YouTube. Takže ale zítra zase dojde k němu. A jak se vtočíme nějaké video. Jo. A dneska jsem chtěl sice natočit Resident Evil Revelations, ale vypadá to, že si budeme muset počkat. Ale pokud to vydáme, to video, tak nedívejte se na ostatní videa, abyste to nevyspoilovali, protože my z toho uděláme seriál. A nebojte, nedopadnete jako ordinace v růžové zahradě. Takže. Dokončit. Dělej! Když mi tam někdo dá chybu. Já jsem mačkal blbý tlačítko. Nebo... Okay. To je hrozně těžký, já nehraju na myši, já hraju na touchpadu. Jo jo. Když jsme vytvořili to intro, tak tady Fjoldo, Fjoldisovi, tady expertovi. No. Včera jsme tam vyměnili baterky a dneska nám to přestalo fungovat. Absolutně nevím, jak to mám kliknout. Jo. A vytvoříme novou hru. Tentokrát to bude co? Třeba podáko bude co. Nebo si něco vyzkoumáme. Výzkum, nové téma, co vybereme? Sci-fi. Sci-fi, dobrá. Jo. Vlastně tohle je my si toho dneska musíme naspídovat, takže tohle video bude hrozně krátké. A co oni? Sci-fi bude pro dospělé, nebo dáme pro všechny, a toho, sci-fi akce. A dáme to takhle, a pojmenujeme to. Galaxie. Červená díra. A proč ne růžová, nebo fialová, nebo zelená? 3D grafika, aby... Dáme 3D grafiku, aby děti z toho měli epileptický záchvat. Máme nové. Nintendo dnes oznámilo nástupce populární konzole TES. Konzole bude mít 16-bitovou grafiku a zvuk. Naší novinku jsme se rozhodli nazvat Super TES. Fanoušci celého světa se na novinku těší a vypadá to, že nebudou vzklamáni. Nemusíš to číst, oni se dostavnou a přečtou. Já to chci jenom číst, tě to baví.
ti nepotřebuji příběh. Moc ne. Přátelnost je důležitá. Já jsem vážně zítra, když jsem ten nový krok. Přece lepší, hodíme si to takto. Tak to tady bylo držet a easy. Já budu si tak křičet. Ty vůbec nekřičíš. Dialogy u akce nechceme. Moc. Já se snažím ještě být potichu docela. Proč? Já pak nechci křičet, ale to ještě si v pohodě, máme jednu sousedku, která pořád nadává ve sklepě. Prodej Ostrov ztracené neděje v obchodech skončil, prodalo se. To číst nebudu, kusů s držbami, to taky nechci číst, protože... Není. 82988 kusů s držbami, 580951. Já mě to nebaví. Víš o tom, že teprve jsme, je to šestý rok teprve, a zastavili jsme si vám 35. To bude dlouhá série ještě. A možná to se mi asi neříkali, ale pokud to bude vycházet, tak ve čtvrtek budou vycházet tady ty Game Dev Tycoony, nebo jak si říkáte, a v úterý a někdy možná i v pátek budou vycházet nějaké jiné hry prostě než toto. A to tu bych řekl, že ten Game Dev Tycoon naše zatím jediná série. No, ale myslím, že nová série bude i ten Resident Evil, protože to má to má docela velký potenciál. Ten Resident Evil má vážně dobrou. Ne, právě že ne, jenom dva. Navíc by nás nemohli pomluvat z copyrightu, protože to jedno nezná skoro nikdo. Ani já si nevím, jak se jmenuje. No tak musíme něco vybrat teď. Nevím, chirurgie. Na Gamelink, dětičky si budou na Gamelinku operovat srdce. To je copyright. Na superhrách. Ano. Jak to pojmenujeme? Operace XXX. Ne, vážně. Proč mi to zase nejde odkliknout? Fajn, a dáme 2D grafiku verzi 2. I když ten název, co byl předtím, ten by se hodil spíš do něčeho úplně jiného. Šéfe, několik velmi věrných fanoušků hry Temný Ninja 2 vytvořili hru se spoustou obsahu z naší hry. Nehodlají se z ní vydělávat peníze a bude spíše opravdu jen pro fanoušky. Naši právní poradci ale doporučují jejich snažení hned utnout. Jak se rozhodnete? To už je 8 minut. To je jedno. Tak zatím si to rozmyslím, my to zatím střihneme, protože máme blbý bandicam. A jsme zase zpátky. Takže, buď ti... Lidi budou mít hru, ve kterých ovšem budou věci z naší hry, nebo je zastavíme. Ale víš, že podobně vzniklo Stalker Lost Alpha, i když ty vlastně to neznáš. Oni to ani nepřekládali, oni tam... Oni si budou myslet, že jsou totální debil, ale... Novinky, Nintendo dnes vydává svůj nejnovější konzoli Super TES. Už to vyšlo, jej! Doufám, že to nedopadne jako PlayStation 4. Jo, já jsem si stáhl Twitter dneska. Takže do popisku dáme, jak se tam můžete mě sledovat. Projekt rozpuštěn. Ahoj, jmenuji se Denis Reidová. Hlavní vývojářka fanouškovské hry na motivy hry Temný Ninja 2. Jen jsem vám chtěla říci, že jsem po obdržení vaší žádosti správního oddělení náš projekt ukončila. No. Ale vy... Vydali? Nevím. 3. Ne, že už je to 11.
Projektor spuštěnost. Vložila jsem do toho mnoho úsilí a vždy jsem měla vaši společnost ráda, ale nebojte, už se nebudu kdy znova zatěžovat s vaší podporou. Přišli jsme o minus 275 fanoušků. To bylo blbý rozhodnutí. A vypadá to, že jí to moc nevadilo, podle toho, jak to tam psala. Analýza teda vypadá to, že adventura není velmi populárním žánrem. Co je? Proč už mám vyškolovaný personál? Když bude ten díl kratší, tak příští díl bych udělal nějaký třeba půl. Nový výzkum k dispozici, vývoj postavy, větvený příběh. První hodnocení naší nové hry, operace Pretalensk. Já jsem to přečetl na hlas. Dobrá, tak vydáme ještě jednu hru a ukončíme to. No. Proč se jim to nelíbilo? No. Asi chápu, proč se jim to nelíbilo. Jo, protože už se nám krátí čas právě. Můj bratr chtěl vlejít k nám do pokoje. Akce? Nebo to bude adventura? Ne, akce. To je idiot. Jo, bude to pro všechny. Nechoď sem, my natáčíme! Zavři! Petře, my natáčíme! Přijď až bude potom, měli bychom si sem pořídit červené světlo, jak to mají například v rádiích. A nebo můžeš být tady, ale budeš muset být extrémně sticha. Dobrá, jméno. Nech to tady. Nemlaskej! Mě to rozptiluje. Řekám mu mladšímu bratrovi. Ne, mladší bratr starší rozdíl. Vidí o několik... ...kolik čeho je starší rozdíl. Užívejte si naše životopisy. Jo. Dostání v každém dobrém obchodě. Co tu dělám? Tak. Vypadá to, že prvotní prodej operace klesl pod očekávané hodnoty. Hra skleděla průměrné recenze, ale zvolená herní platforma není u cílené skupiny příliš oblíbená. No. Měl jsem to líp pojmenovat. Ten nejtěžší věc na té hře. Pojmenovat, jak se vaše hra bude jmenovat. Ve všech médiích to zvučí nejžavějšími novinkami z výstavy zábavy. Vony, společnost známá hlavně svojí černou elektronikou, překvapivě představili prototyp pojmenované Play System. Hej, ale já mám doma Play System jedničku. Pardon, PlayStation jedničku, tohle je parodie na PlayStation. Ale vypadá to úplně jinak, protože tohle je prototyp. Já mám taky jedničku, je na rozdíl od tebe funguje. Já za to nemůžu, můj bratr mě ji rozbil a na tom jsme měli právě ty nejlepší hry. Měli jsme na tom Resident Evil, Alien Trilogy a spousta dalších. Lepší a Vony spolupracoval s Nintendem, součas oblíbených konzolí TES a Super TES a vytvořili de facto Super TES s CD mechanikou. Měla by to být první konzole s CD mechanikou vůbec. Novinář posílal na síti Sysmatině tomu pouhý den na známení Vony a Nintendo na výstavě zábavy, kde spolupracují na systému. A teď jen všem kysnou sněvy. Nintendo dnes oznámil, že projekt ruší a místo toho hledají na vývoji konzole nového partnera. Říká se, že distribuční jednání nevýhodňovalo Nintendo a podávalo příliš tohle bude zase konec Play Systému. Ne, konec Play Systému.
Však jestli musíš jít dom, tak děj, však se rozluč a já se rozlučím za chviličku. No, tak takovou radost jsem zmajich. Musíš skakat po té posteli. To nemluvil na mě, ale tak. Na svého brata. Hodnocení, to bude šit. To bude šit. Mně se to nelíbí. Tam byla jednička, ještě, že tam nebyla jednička. Tak, a už to uložíme. Takže, děkujeme, že jste se podívali na tohle video a uvidíme se u dalšího videa, možná z Resident Evilu a možná z něčeho jiného. Takže, rozluč se, Furoši. Čau. No, nazdar.